Čau lidi, tady na PS4. V minulé epizodě jsme si rovnou jsme si zahráli za Dřízkota, úplně se nám to nepovedlo, není špatný, musím říct, ale ještě mám malinku, nebo nějak, byla to první hra za něj, takže proto to dopadlo, jak to dopadlo. Každopádně dneska necháme Dřízkot s Dřízkotem a dáme se Legiona, což by měl být další hand killer, žádná motorovka, nic takového, ale jedná se o Julie, o brahunkyni, která používá knife, takže další knifeřka, už jich máme docela dost, ale si myslím, že hraje zatím nejlíp, musím říct. Každopádně, my si tady dáme, máme tři základní skilly, Iron Maiden, jakmile budeme mít tento perk, znamená to, že pokud otevřou, vylezou přeživší skříně, my ho chytneme, dostanou efekt, expose, a efekt na 15 sekund a v jejich lokaci uvidíme každýho po dobu 4 sekund. Je to takový jako velmi jednoduchý. Tady to si asi dáme my, pro mě vač jde o to, že ne, nedáme, tady to ne. Dva a více survivři, pokud dělají na jednom generátoru, jejich aura ještě se víc výrazní na dobu 8 sekund. A Medgrade, tak to si dáme, Medguild, ale to je jedno. Pokud jejich cooldown na nice attack a hitting. Jo, pokud prostě chytíme survivora do ruky, na rameno, to je úplně jedno. Další survivor vrácenou dobu nabíjí o 2 sekundy. Nevím teda, jestli to je úplně cool, ale přemýšlím, co byl nejlepší teď. Tady to si dáme, poněvadž tady to jako úplně nepotřebujeme, ale ten midgrid úplně na 2 sekundy jako zase není nic tak uchvatného, aby nám to něco extra dalo. Nějak je to klasická knajfačka. Zkusíme chvilinku počkat, třeba budeme mít větší štěstí než předtím. Dal jsem si Julie, budem hrát za ženu, je to možnost klasického Legiona. Jinak bohužel se vám přiznám, že absolutně nevím, z jakého filmu, z jaký hry to je, takže to mi klidně dejte do popisku. Vůbec nemám ponětí, byla to jak žena šejpa, ale tak to je úplně jedno. Počkáme chvilinku, pokud nic, tak tam hodím share a pak to zase se ozvu, až budem ve hře. Nic se neděje, jdeme na to. Máme tady proti sobě 4 selátka, Jakea, Fairfielda, Thomas a Karl Snow. Každopádně ještě jsem neřekl, že Legion má úžasný solo perk, kdy dokáže i běhat, když se vám nabije. Nevím, jak to funguje, na této země ještě jsem ho nehrál, takže bude to doslova prvotní hra pro mě. Každopádně to nám vůbec ničem nevadí a nebrání, poněvadž si to jdeme užít, aspoň jednoho. Za Dřízko to se nám to nepovedlo, měli jsme tam docela dobrý momenty, ale ne, že by byly lepší, ale tady ani nebyly, zaprvé tu nebyly teď, co v této hře proti nám bude za survivory, tak není ani žádný jakoby item, žádná lékárna, žádná baterka, žádná opravárenská sada, takže třeba si dáme nějaký ten šťavnatý klíček s Legionem, uvidíme, jak nás bude bavit, musím zatím říct, že třeba Shape mě baví hrozně moc. Vždycky třeba bude lepší, až se ho naučím taky. Ta minulá hra byla taková i zvláštní, vlastně možná nevím, jestli to bylo jenom v mých očích, ale mám takovýho tucha, že se jim to i trošičku lagovalo víc než je zdrávo. Ale uvidíme, nebudu se vymlouvat. Vyhráli, nedá se nic dělat. Jinak jsem zjistil, že už tady, když neuděláte progress rank, tak se vám automaticky nesundá jako dříve, takže já jsem třeba zůstal na 19. levelu. To je, myslím, pořád víc, než co jsem nikdy měl. Nebo já jsem měl možná jednu chvilku, jednu dobu 18. chvilinečku. Ale tam před tím rokem, tak se to vždycky sundávalo. Mně se neudělalo určitý počet
Bloodpointů. Každopádně uvidíme, uvidíme, co tu máme za mapu. Měla by tu s ním přibýt další mapa automaticky, tak uvidíme. Nevím, vůbec nevím, ty mapy pamatuju nějak tak spíš jako podle obrazu než podle názvu, takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Hlavně, ať to není nějaký Azilum nebo něco takového, to je tak hrozná mapa. Ale to k tomu patří. Každopádně půjdeme na to, uvidíme, co tento, tato žena spíše umí. Už je to vlastně další žena, ano, ano, už se tam to tam míhalo, už by to mělo být. Tak jdeme. Wow, vyhráli jsme. Easy win. 2090 budu jako, hele. Takhle by to mohlo být, ale vůbec jsme z toho nic nezískali. Bylo to velmi rychlé. Takže se ještě rovnou vylepšíme, aspoň na nejdy za 2000. Co asi, no. Žulí mixtape, no jasně. Každopádně můžeme jít hned pokračovat. Já se zase asi ozvu, až budeme zpátky. Tak, snad na druhý pokus nám to vyjde. Máme tady opravářku a lékárníka, tak doufám, že aspoň jedno slátko pověsíme na rybářský háček. Yamako Estate, no, tak to přesně ten, která je. Yamako Estate, nevím vůbec, co to má být za mapu. To se vnímám bobky, ale tak k tomu to bohužel patří. Každopádně doufám, že si už aspoň jedno selátko zakvičí na háčku a že ho to bude velmi, velmi bolet. Moc se těším na tomhle postavu. Uvidíme, co všechno dokážeme s tímto novým killerem. Ano, není to úplně ten nejnovější killer, nejnovější Ghostface, ale je zřízkot, ale ještě tam mi tam chybí asi tři, dva nebo tři koupit, ale to je ten clown, nějaká ježibaba, bohužel nevím, jak se to jmenuje, ještě někdo. Tři postavy mi chybí. Ale ty mě už ani podle toho vzhledu a všeho jako úplně nelákali. Uvidíme třeba časem, další měsíc uvidíme. Nemůžeme koupit všechny najednou, to nelze. To by nedělalo dobrotu, ale určitě budu chtít všechny. Každopádně, no jo, Family Residence, oh yeah. Jo, tak to je docela dobrý, možná pro mě. Tak jdeme si pro tebe, Frenzy. Jo, jasně, my jsme rychlejší. Ale automaticky jsme jakoby zraněný. Tak to není špatný. Ale my jsme hodně rychlí, teda. Myslím, že... Tak my jsme celkem jako fast, ne, že ne? Jo, jo, jo. Jo, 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 už to vidím, když jsme byli... Zajímavé. Dobře nás provokujou. Tak, kde pak vás máme, selátka? Já! Co to bylo? Co to mělo být? To úplně nechá. Tak to... Tak pojď. Hele. Sakra. Jasně, já jsem potom díky tomu zraněný. Ale kam mi utekla ta svině? Jasně.
Tak sakra. To je zajímavá mapa. Jo, tady je. Ty vole. Ne, dobře to opravili, ale... Počkej, počkej, počkej. Hele, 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 klid. Tak. No, laguje se, ne, že ne? Ale v této situaci mě to nějak jako extra... Jo, jen se vygluji, já jsem tě tam viděl. To je debilo. Já jsem tě tam viděl moc dobře. Já jsem vás tam viděl, selátka moje. Cože? Když měla dostat, tak tohle nechápu. Tak pojď. Tak pojď, lékárník. Hele, lékárník to schytá první. Sakra! Mám tě. Máme lékárníka. To se vždycky počítá. Tak pojď, lékárník. Ale dobrý jako, musím říct, že tenhle je teda mnohem zábavnější než Scott. Tak, to je druhý pověšenej. Tak, já jsem tady sami trošičku. Škoda, že se nespívá teda. Určitě budu rád, když mi řeknete, z jakého filmu. Cože? Tak si tam... Cože? Jak můžou být tak rychlí? To je blbost. Hele, já potřebuji jenom jeho, mě nezajímá ten zbytek. Tak ty jsi blbej hodně. Ne, do budovy ne. Ale. Pane lékárník. Tak pojď. Tak dík. A máme tě. Tak pojď, pojď, pojď. Tak. Tak, kde pak vás máme, selátka? Ale dobrý, tady ten jako je mnohem zábavnější. Já nechci ale jí. Mě nezajímá ona, absolutně ne. Absolutně nezajímá nikdo jiný než on. Mám tě. Ale no tak.
Mě nezajímá nikdo jiný, mě zajímá tady, a tak pan lékárníček už si půjde. Každopádně dobrý je, dobrý. Až se ho pořádně naučíme. Papa. Máme ho. Jsem tě... Tak, teď máme aspoň jeden kilíček. A oni půjdou na ten druhý konec, tomu já nevěřím, že by byli tady. Tak, další body. Výborně. Já nevím, proč mi to ukazovalo tady, že oni jsou úplně na druhém konci, ale dobrý. Hele, máme klík, to se počítá. To je důležitý. To my tady máme tři, jeden, dva. To není vůbec špatný. On nebude vůbec špatná postava, ba naopak si myslím. Tady to nemám ještě otevřený. Oni si se mnou trošku pohrajou, to je mi jasný. Teď už nikdo nemůže opravovat samozřejmě. Ale, no jasně, utekli všichni tam. Ale nevadí, hele, máme klíček za novýho vraha, za Legiona. Není špatný, bude to trošku, jsem jako voříšek se o to. Ale dobrý, dobrý, dobrý lidi, já si myslím, že si můžu být jako pochválený. První hra, vůbec není špatný. Vůbec si nemyslím, pojď, škoda. Tady jsme dali chaseování, nějaký XPky, not bad, not bad, not bad. Vůbec to není špatná postava, ještě si ji samozřejmě vylepšíme. Jak jsem říkal, budu to vždycky dělat, co hrá, to ta postava, ne nikdo jiný. Nebo jak se mi bude chtít, ne, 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 neexistuje. Ale já si myslím, že dobrý, jako. Vůbec to fakt není toho. Distressing. Špatná postava. Tak, Iron Grasp, no jasně, ten se nám bude hodit. Smiley face pin. Máme kolik? 5000. Tady na to už nemáme. Nevadí, dáme si tam za první nějaký ten adonek. A tohle. Krvácející efekt na minutu, tak to není špatný. Já si myslím, že tady to budu mít docela rád. Takový zábavný týpek, takový furt se směje, už má i vlastní piny tady, takže smiley face pin, proč ne? V příští epizodě si dáme, zase vrátíme na starou známou kolej, zkusíme si dát či... Hillbillyho bychom mohli dát příště. Ne, Nurzku určitě nedám. Shapea taky ne, doktora taky ne. Kanibala jsme měli. Ten není vůbec špatný. Vrejta jsme měli. Dáme si Hillbillyho. A uvidíme, pak zase se třeba vrátíme zpátky, zkusíme Piga, ten mi úplně jako dvakrát nejde. Ale tak proč ne? Jinak tady to jsou ty postavy, které mi chybí. Clown, Tess, Spirit, Yamako Hunting, to je nějaký přesně tahle budu jeho, jakoby. A Plague, nevím vůbec ty postavy, co jsou. Klidně mi můžete dát vědět, která z těchto tří, která mi chybí, je lepší. Hleda, respektive co si myslíte vy o tom. Každopádně Legion není vůbec špatný, splnili jsme to, máme v každý že když to zprůměrizuju, máme jeden klík. Já můžu sám se sebou být maximálně spokojený, každopádně. Pro dnešní ukázku zase nového killera, kterého jsem si pořídil, by to stačilo. Já budu asi hrát za kamerou, budu asi hodně hrát za toho Legiona a právě za Ghostface. Každopádně pro dnešní epizodu to ukončíme, pokud se zatím tato série, obnovená série líbí, budu rád za jakýkoliv palec hore a my se uvidíme příště, kde budeme teda pokračovat lidi, mějte se a čus!